Dnes jsme s kamerou navštívili centrum Mohelníček, které si pro mladší děti připravilo zábavné dopoledne plné chemických pokusů. Jste dneska děti přišli na naší akci kuchyně jako chemická laboratoř. Někteří mají normálně krásný úbory kuchařský, takže jsme rádi i za to. A vítám tady naše odborníky. Tak já pracuji na Univerzitě Palackého přírodovědecké fakulty jako doktorka na laboratoři růstových regulátorů a věnuji se analytické chemii. Teďka předám tady kolegovi. Ahoj, já jsem Mirek, já pracuji u patroníž. Snažíme se hledat nové léky a zároveň taky jezdím na podobné akce právě ukazovat dětem nebo veřejnosti zajímavé pokusy. My jsme si na dnešní sobotu pozvali do Mohelníčku dva vědce, chemiky z Univerzity Palackého v Olomouci a ti nám tady připraví program pro děti. Bude to dopolední program, několika hodinový, ve kterém se děti seznámí s různými procesy probíhajícími v kuchyni, s ingrediencemi, které se používají v kuchyni, vyzkouší si různé druhy pokusů, jednoduchých pokusů, bezpečných pokusů. Tato akce se nazývá Kuchyně jako chemická laboratoř a v tomto duchu se to celé ponese. V rámci dnešního dopoledního programu jsme si pro děti připravili jednoduché chemické pokusy, které budou provádět sami, všechno si sami vyzkouší a budou to pokusy s věcmi, se kterými se mohou normálně potkat v kuchyni, typu ocet, jedlá, soda, olej, různé potraviny, brambory a vajíčka, tak, aby získali zájem o chemii a zároveň se nebáli čehokoliv, co probíhá v kuchyni ani v chemické laboratoři. Na začátku jednotlivých experimentů vždy dětem vysvětlíme, co bude probíhat a oni si následně všechny ty potraviny nebo řekněme tomu chemikálie z kuchyně připraví, pokusy si sami provedou a vlastně uvidí ten výsledek a ošahají si to vlastníma rukama. Všechny látky, které děti budou používat, vlastně můžeme najít v kuchyni nebo v domácnosti, takže pokusy jsou bezpečné právě pro tu věkovou skupinu dětí 6 až 10 let. Ráda bych pozvala zájemce na další kurz kvásku s Janou Berkovou, který by měl probíhat příští týden ve čtvrtek od 16:30. Takže kdo má ještě zájem, určitě využijte příležitosti a můžete se přihlásit. A pak další akce tady bude před Velikonoci v pátek 15. dubna. Bude tady velikonoční dílna a tvoření pro maminky s dětmi nebo celé rodiny velikonoční motivy.